Vážení diváci, v současnosti je většina dveří za poznáním a zážitky zavřená. Město Slaný se však rozhodlo vás za některé z nich vzít a nejsou to dveře ledas jaké, jsou to dveře do slánského podzemí. Vlastně obyvatelé města Slaný se již od středověku pod svými domy budovali několika patrové sklepy, které potom využívaly k uskladnění potravin, dívaly tam i studny a potom v dobách válečných sloužily i jako kryty. Tyto několika patrové sklepy, které již spodní patra jsou tesaná do skály, jsou vlastně téměř pod každým domem v historickém jádru města, a to zejména kolem hlavního náměstí. My se dnes do některé z nich podíváme a naším průvodcem bude inženýr Lukáš Hort, který se slánským podzemím zabýval již v rámci studií speciální geodezie na ČVUT. Takže nyní se nacházíme v prvním patře sklepa pod domem číslopisné 1, takzvaným Martinským dvorem. Zde můžeme vidět přesně to, jak všechny ty první patra vypadají ve slánských historických sklepích. Čili to jsou takové to velké rozlehlé místnosti s valenou klenbou. Jak uvidíte určitě pak i na dalších záběrech, tak všechny ty místnosti vypadají velmi podobně, poněvadž velmi pravděpodobně v historii na konci 18. století, když byl velký požár města, a spousta domů shořela a propadly se tedy i tyto první patra těch sklepů, tak musely být všechna tyto první patra přebudována. A byla dělaná takto touto valenou klenbou. Dále, co pak uvidíme, tak půjdeme do druhých pater, která jsou dělaná kde je krásný vidět, jak jsou dělaná v pískovci. Místnosti v prvním patře byly opravdu rozlehlé. Například tato místnost, ve které se zrovna nacházíme, má okolo 11 metrů. Druhá místnost, která se nachází kousek vedle, tak má okolo 14 metrů. A to samé mají i další místnosti v dalších sklepích v tomto prvním patře. Co je zajímavé na tomto domě, tak zřejmě patřil velice bohatému měšťanovi, protože ty místnosti jsou zaprvé tady takhle dvě a je tu spousta chodeb, které propojují. Na tomto místě vám můžeme ukázat několik různých druhů gotických portálů. Jsou tu vlastně vidět tři a každý je jiný. A vlastně můžou nám ukázat to, kdy tyto sklepy byly budovány. Protože gotické portály nevznikaly třeba v 18. století, ale ty právě vznikaly už dříve, někdy okolo toho 14. století. V této místnosti bych rád upozornil i na další prvek slánských sklepů, a to je tato nosná klenba, zabudovaná ve stěně. Ta zde vlastně sloužila k tomu, aby teda nespadlo hořejší zdivo na průchod, který byl do druhého podlaží. Ten průchod dříve byl tvořen schody, nyní po rekonstrukci těchto sklepů je zakryt tímto poklopem, no a my se nyní vydáme do dalšího patra přesně touto cestou. Nyní jsme vstoupili do druhého patra podzemí pod Martinským dvorem a zde si můžeme všimnout velice zajímavých nápisů, které zde nechali průzkumníci slánských sklepení, kteří tu byli před námi v minulém století. Vidíme tu první nápis z roku 1976 od nějakého Petra, ale co je zajímavější, tak to je nápis z roku 1962, a ten je od pana Václava Mouchy, známého slánského archeologa. Ten po slánském podzemí dříve prý i provázel, ale více informací se mi o tom zatím nepodařilo zjistit,
Pouze jsem četl jeho článek o průzkumu krypty pod kaplí ve vlastně Tesalánském muzeu vlastivědné. A poslední nápis tu je z roku 1990 a to je od slánské skupiny Kopáci, což byla skupina okolo pana Šturma, známého také jako Krtka ze slánského gymnázia, a ty prozkoumávali tyto sklepy, poněvadž hledali ztracenou chodbu do slánského kláštera. Nikdy tedy bohužel nenašli, ale prozkoumali hodně těchto sklepů a byl to jeden ze zdrojů informací, které jsem použil ve své práci. Sklepy ve Slaném bývaly také velmi často propojeny. Občas to bylo propojení řízené, jako například můžeme vidět tady, mezi tímto domem a vedlejším domem číslo popisné 86. A nebo to taky bylo propojení čistě náhodné, a to uvidíme za chvíli ve vedlejší místnosti. Co bych ale zde zmínil, tak můžeme vidět důkaz dělání výstuží během druhé světové války, kdy zde tady byly již řečené protiletecké kryty, takže tohoto určitě nevzniklo nikdy v tom 16. století, kdy byla druhá patra kopána. A když tedy pokračujeme dále s touto místností, zde můžeme vidět opravdu velkou spoustu různých výstuží a tak, takže tyto sklepy musely být velice nestabilní během dělání těch protileteckých krytů. A tady, když právě budeme pokračovat až nakonec této do skály tesané místnosti, tak můžeme vidět důkaz toho náhodného propojení mezi dvěma sklepy, které následně bylo majitelem zamřížované. Takže vlastně zde můžeme skrz tu mříž nahlídnout do vedlejšího sklepa v poddomem číslo popisné 2. Zajímavým segmentem slánských sklepů jsou taky tyto bílé pruhy, zhruba 30 cm široké a většinou tak metr a půl nad zemí. Těmto pruhům se říká hmatová navigace. Ze dvou důvodů. Ta část hmatová byla kvůli tomu, že pruhy většinou vystupovaly ze stěny o nějakého 1,5 cm, což zde je vidět minimálně, ale v jiných částech je to vidět více. A teda podle hmatu se člověk mohl dostat ze sklepa pryč, když zde nebylo žádné světlo. Ale také to byla navigace z druhého důvodu, a to, že ty pruhy byly nabarveny fosforeskující barvou. Takže když se hodně nasvítily, nebo když tady bylo světlo, které následně zaslo, tak ty pruhy měly zářit a také ukázat lidem cestu na povrch. Na tomto místě bych vám chtěl ukázat další součást slánských sklepů, a to jsou takzvané poruchy. Můžeme vidět, že to jsou většinou velké díry ve stropu, a které tady vznikaly přírodní cestou a mohly by být jistým způsobem nebezpečné do budoucna. Když se bude ta skála nad námi rozpadat, tak by mohl nastat propad z povrchu. Určitě by to tedy chtělo někdy do budoucna pohled statika, který by se na všechny ty poruchy podíval, a případně nějaké další vystužení. Zde můžeme vidět, že během druhé světové války, když se tady dělaly kryty, tak už nějaké menší vystužení přišlo. No ale jak můžeme posoudit sami, zatím je to velice, velice jednoduché řešení a si to chtělo komplexní vystužit. Nyní se nacházíme na pozemku domu číslo popisné 86 v Masnokrámské ulici a podíváme se tedy do dle mého nejzajímavějších sklepů zde ve Slaném. Pojďte za mnou. Nyní se nacházíme na rozcestí pod domem číslo popisné 86 a můžeme se zde vydat do dvou domů, buď tedy pod 86, a nebo na druhou stranu pod 87. Toto nám ukazuje, že zřejmě majitel těchto sklepů byl majitelem obou nemovitostí, takže tyto své sklepy takto propojil. My se nyní vydáme pod dům číslo popisné 86. A zde vstupujeme do
prvního patra, které, jak si můžete povšimnout, je velice podobné, zvláště tou valenou klenbou, jako bylo pod domem Číslopisné 1. Co je tu jiné, je ten průchod do druhého patra podzemí, který se takto dochoval oproti Martinskému dvoru, a my se tam taky dále vydáme. Dále pokračujeme do druhého patra tohoto podzemí. Budeme procházet jednou z nejnebezpečnějších částí tohoto podzemí, a to si nedělám srandu, poněvadž zde se celkem významně rozpadá strop. Je to vidět na různých ulomených kusech a určitě by to zde chtělo ideálně co nejdříve pohled statika a dodělání nějakých výstuží. Můžeme vidět, že během druhé světové války zde už jedna výstuž vznikla, ale určitě by to chtělo vystužit i zde, co mi přímo potvrdili speleologové z českého Krasu, kteří se zde byli také podívat, poněvadž když se tady podíváte na tu stěnu, tak se to rozpadá jenom dotykem, takže určitě by se o tohle chtělo postarat. Zde vidíme hodně rozsáhlou přístavbu, která byla zde dělána zase během budování protileteckých krytů. Například tyto dva záchodové kouty, které teda byly k tomu, co už je zmíněno v názvu. A hodně zde vidíme zase všemožné výstuže. A co je také zajímavé, a to se podívejme, jsou tyto dvě cedulky. Na jedné cedulce vidíme kouření zakázáno, na druhé je napsáno hasičská četa a jsou to také historické cedulky zase z doby budování protileteckých krytů. No a když odhlédneme od těchto cedulek, tak se objevíme v této místnosti, která je takto krásně dochovaná z toho 16. století, kdy byla zřejmě vybudována. Krásně vidět, jak je to vyrubané v pískovcové skalce. A důležité je tomu zmínit, že vlastně celé centrum města Slaného je postaveno na pískovcové skále, takže proto jsou všechny ty sklepení takto podobná. A zde můžeme vidět průchod, který jsem vám už ukazoval pod Martinským dvorem, a tudy bychom pokolenou se dostali do druhého patra pod Martinický dvůr. Tady vidíme další zajímavou věc, a to je vlastně závěs na olovnici. Poněvadž když se zde budovaly ty protiletecké kryty, tak místní sklepy byly také zaměřené přibližně a byly vbudovány mapy. Tyto mapy jsou dostupné na stavebním úřadě. Další zajímavou součástí tohoto sklepa je vlastně vstupní šachta, která ústí až na povrch a která, když se to nemusí zdát, tak ale byla dělaná právě zase až v období protileteckých krytů a vlastně umožňovala rychlý vstup do tohoto sklepa přímo z náměstí, pokud tady to nešlo z domu Číslopisné 86. Vstoupíme dále do propojovací chodby, která nás spojí s vedlejším domem Číslopisné 87. Je to zatím jediná chodba takového typu, kterou jsem ve Slaném objevil. Je možné, že se další tam nacházejí. Slyšel jsem i o chodbě v Husově ulici, která by mohla vést přímo pod uliční čárou, ale zatím jsem ji neviděl. No a když touto chodbou úzkou projdeme, tak se objevíme v místnosti v druhém patře pod vedlejším domem. A tak to jsou tyto dva domy k
krásně propojené přes toto spodní podzemí. Doteď jsem vám mluvil o tom, že jsou zde propojené sklepy pod domy 86 a 87, ale díky této celkem náhodně vybudované díře, tomuto průlezu, jsou tyto sklepy propojeny i s dalším domem, číslopisné 110, což je vlastně dům z drogérií na rohu Husovy ulice. No a zde se můžeme projít druhé patro tohoto sklepa, pak jsou schody do prvního patra, ale ty jsou na konci zazděné, takže lze vidět jenom toto patro. V této místnosti si můžeme povšimnout dalších zajímavých věcí. První asi, která vás hned ťukne do očí, jsou tyto nosné sloupy, které měly zajišťovat strop této místnosti. Mám fotku z roku 2007, kdy všechny tyto čtyři sloupy stojí, ale zřejmě vlivem vlhka postupně popadaly, stojí už jenom jeden. Nemusíte se bát, neznamená to, že by se ten strop propadával a spadnul za chvíli nám na hlavu a zmizela pod ním celá drogérie. Ale je vidět, jak zde vlastně v podzemí dokáže to vlhko působit a celé tady popadalo. A druhá věc, co je zajímavá, tak jsou tyto dózy velké, které zde zůstaly zřejmě po obchodu, co dříve býval místo drogérie. A řekl bych, že tyto krásné dózy už moc jako nikde vidět nejsou. Takže vlastně zde vidíte takové přírodní muzeum. Muzeum starých dob, nijak netknuté. Po dalších schodech jsme se dostali do prvního patra pod dům číslopisné 87. Jak můžete vidět zase na klenbě a rozlozeté místnosti, je to typické první patro. A zde vám můžu ukázat i tyto díry ve stěnách, které ukazují nám to, že zde dříve byla nějaká nosná konstrukce, zřejmě trámy, poněvadž ty díry jsou i na druhé straně. A to tedy dokazuje i to, že ta valená klenba tady původně nebyla. Že to byla vlastně rovná střecha, zřejmě teda dřevěná. A ta valená klenba řekla, jak už jsem vzpomínal někdy na začátku, ta valená klenba vznikla až někdy v tom 18. století. Zřejmě. Úplný přesný verdikt bych určitě řekl stavební historik, ale co zatím víme, tak to zřejmě bylo takto. Jak si můžete povšimnout, nyní jsme se vrátili zpět na tu původní křižovatku, kde jsme obešli celý okruh po těchto dvou podzemích propojených tou spodní 30 metrů dlouhou propojovací chodbou. Za dalším sklepením jsme se vydali přes Masarykovo náměstí a nacházíme se nyní pod domem číslopisné 136, pro vás jistě více známým jako městským úřadem. A nacházíme se nyní v prvním patře tohoto sklepa a je tu křižovatka, kde vlastně na jednu stranu se dostaneme podél Velvarské ulice, skoro až Velvarské bráně, a na stranu druhou se můžeme vydat pod náměstí.
Místnost v prvním patře si můžete všimnout, že je zde trošku jiná proti těm předchozím sklepům, poněvadž její celistvost přerušila tato cihlová zástavba. Původně ta místnost byla větší, což si lze dokázat i tím, že se dá tato cihlová zástavba celá obejít. Vlastně tamhle odtud a dá se vyjít až sem. No a pak tu jsou ještě další dvě menší místnosti v tom prvním patře, které si ukážeme později. A nyní se vydáme směrem tedy podél Velvarské ulice do druhého patra, na to podzemí. Nacházíme se v první místnosti v druhém patře. Zase si můžeme všimnout, jak je to místnost krásně vytesaná v pískovcové skále. A když se pak podíváme směrem na druhou stranu této místnosti, tak uvidíme tuto celkem krásnou, když teda ne tak starou, klenbu cihlovou, kterou když projdeme, tak se dostaneme do zbytku této místnosti. Tato klenba zřejmě tedy vznikla zase jako podpora, aby se zde nepropadl strop, protože jak už jsme se tady přesvědčili, tato druhá patra jsou občas velmi nestálá. Můžete si zde také povšimnout tedy jednotlivých vrstev té horniny, jednoznačně oddělených. Nyní jsme vystoupili zpátky nahoru na křižovatku v prvním patře a pokračujeme směrem pod náměstí skrz dvě malé místnosti v tomto prvním patře. Můžete vidět, že je krásně dělaná klenba z opukových kamenů. A po schodišti sejdeme do druhého patra. Nyní tedy se nacházíme v druhém patře a je tu zde taková malá zajímavostka a to je tento teploměr, který nám ukazuje, že se zde dříve, když ještě za komunistického režimu, skladovaly potraviny. Slyšel jsem, že to snad byly brambory, převážně. Máme za sebou prohlídku Slánského podzemí. Byla to pouze malá část, ještě spousty sklepů průzkumu zbývají. Pokud byste věděli o nějakých sklepích, které by se hodily, které by byly takto krásné a hodily by se k tomuto průzkumu, určitě se neváhejte ozvat na můj e-mail. Tak závěrem bychom tady chtěli panu inženýru Lukáši Hortovi velmi poděkovat za jeho komentář a prohlídku Slánským podzemím. A závěrem bychom chtěli poděkovat velice i vlastníkům a správcům všech objektů, které jsme navštívili. A budeme se těšit třeba někdy příště.